Vítejte u dalšího dílu podcastu ze života e-mailu. Mým dnešním hostem je Jarda Jeníček. Jardu už můžete znát z dřívějšího dílu podcastu, kde jsme se společně s jeho kolegou Ondrou bavili o Afilboxu, ale dneska jsme se potkali nad trošku jiným projektem a tím projektem je děkovačka. A právě v tomhle tom díle zjistíte, co vůbec děkovačka je, jak vznikl tenhle sen projekt, protože je to vcelku mladá záležitost, vznikl a přišel na světlo světa teprve v srpnu roku 2021, ale už dneska má skvělé výsledky a ti uživatelé, kteří dneska děkovačku používají, už díky tomuhle projektu získali do svých e-mailových databází přes 7000 e-mailových adres. A to, jak to lze, jak to vůbec funguje, se právě všechno dozvíte v tomhle z tom díle, kde Jarda mluví o tom, jak to vzniklo, jak to funguje, jak můžete děkovačku používat, ale zároveň proč je u děkovačky klíčovým aspektem právě e-mail a sběr těch e-mailových adres a následná automatizovaná komunikace na tyhle ty uživatele. Já jsem si tamhle ten podcast moc užil, takže věřím, že si ho užijete i vy a pojďme na to. Jardo, díky moc, že jsi přijal pozvání do dalšího dílu podcastu ze života e-mailů. My už jsme spolu nějaký podcast nahrávali, ještě společně s Ondrou o Afilboxu, ale dneska se tady potkáváme kvůli úplně jinému projektu, než je Afilbox, a to je projekt Děkovačka, na který jsem narazil a vlastně mě hodně zajímá, co všechno projekt Děkovačka vůbec jako je a dneska se o tom budeme hodně bavit, a protože tenhle podcast se jmenuje Ze života e-mailu, tak určitě se podíváme i na to, jak vůbec e-mail, nebo jakou hraje roli e-mail v celém tomhle tom projektu Děkovačka. Takže Jardo, ještě jednou moc díky za to, že jsi přišel a že se tady takhle vidíme a slyšíme. Já, hele, děkuju moc za pozvání, že tady můžu být a jsem rád, že můžu povídat o mým novým projektu, takže super. Hele, tak jdeme na to. Jak vůbec projekt Děkovačka vznikl? Jo, hele, děkovačka, to má takovou jako další historii v podstatě. Děkovačka vznikla tak, nebo takhle, já začnu úplně od začátku. Já jsem pracoval vlastně v zahraničí jako affiliate manažer. Manažoval jsem programy vlastně v Německu, v Itálii, ve Francii, ve Španělsku a tak dále. No a já jsem vždycky, jakoby, mně se tam vždycky líbilo to, že ty západní trhy jsou tak jako trošku výš, jako, nebo jsou trošku dál v tom affiliate marketingu, než jsme my. A vždycky jsem tam jako pokukoval po nějakých jako zajímavých věcech, které by se třeba dali přenést do České republiky, že jo. A vlastně já jsem tam viděl vlastně takový ty projekty mě oslovili, které jsou vlastně jakoby děkovačka v zahraničí, vlastně podobné aplikace. Jo, oslovili mě z Německa a potom ještě jako z Polska mě oslovil nějaký projekt a říkám, tyjo, to je strašně zajímavý. No a v Československu to nebylo. Česko a Slovensku to nebylo. A v té době, kdy já jsem to objevil, tak v podstatě já jsem jako řešil Afilbox, že jo, kupovali jsme ho od Mária, takže já jsem měl plnou jako hlavu věcí jako jiných, než řešit nějakou děkovačku, nebo řešit nějaký jako projekt, který ještě neměl tenkrát název děkovačka. A vlastně já jsem vždycky jezdil na Afilit konference nebo na Afil srazy vlastně s borcama z Afilu, že jo, a říkal jsem mi, hele, tohle je skvělý projekt, to funguje v zahraničí, je to postavený prostě na Afilu a mají tam jako i kreditový systém, ale na Afilu je to primárně postavené, je to strašně zajímavý a funguje to takto. A oni, jo, to je zajímavé. Já jsem to jako tak veřejně dával ven, aby si to někdo vzal, aby to jako někdo vzal z mých jako ramen tu tíhu toho, že ten projekt tady není a začal to tady v Česku dělat, abych jako já si mohl říct, jo, super, tak už to nemusím dělat já, protože už to někdo dělá. No a takhle to uplynuli v podstatě 2 roky od toho a nikdo to nedělal. A já říkám, sakra, už prostě nic, já si jdu najmout jako developery a jdu si to prostě vybudovat, jdu to vyzkoušet a uvidíme, co to bude. A takhle to v podstatě jako vzniklo. Že to jako, že mě ta tíha toho, že to tady není a že mi to přijde jako strašně zajímavý projekt, to mě donutila k tomu, abych to sám spustil. Wow. To je skvělý a je zajímavý, jak velmi často, a v tomhle se vidím jako velkou inspiraci, jak lidi mají strach mluvit o nějakých svých vizích nebo o nějakých svých nápadech, že jim někdo ukradne a u tebe je to ten opačný efekt, ty jsi o tom všude mluvil a chtěl jsem, aby to někdo ukradl a on se to nikdo nevzal, že jo?
No právě, protože víš co, já mám strašný problém s tím, že jako já jako jestli něco mi jde dobře, tak mě jde jako napadají věci jako dobrý, jako zajímavý nápady. Ta exekuce už potom vázne, ale to je na jiný podcast. Hele, ale mi strašně napadají jakoby zajímavý věci, zajímavý niky, různý jakoby projekty a já vždycky strašně o tom rád mluvím, protože já chci, aby to někdo jako ode mě vzal, protože já si nemůžu dovolit, už teďka absolutně si nemůžu dovolit rozjíždět další projekt. Prostě nemám na to čas. A mám jako někdy problémy s tím, že skáču třeba z projektu na projekt, nebo že se snažím jakoby delegovat ten můj fokus do více projektů, což jako v nějaký formě je jako OK, ale potom, když toho máš fakt už hodně, tak se nevěnuješ ničemu pořádně a strašně jako trpí na tom všechny tvoje firmy. Mm-hmm. Takže proto to říkám. OK, hele, tak teď už víme, jak děkovačka vznikla a teď možná jasně. By bylo fajn říct, co to vlastně vůbec je. Určitě. Si uvědomuju, že spousta lidí, kteří to teďka poslouchají, tak si říkají, hele, co vlastně ta děkovačka je. Věřím, že někteří už si otevřeli mezi tím internet a dali si děkovačka.cz a už to scrollujou. Ale i tak, kdybys nám řekl, co vůbec jako je děkovačka. Určitě. Dívej, děkovačka je, dá se říct, taková síť e-shopů, která má za cíl to, aby e-shopy navzájem si dohazovaly zákazníky. Ten princip funguje tak, že vlastně, řekněme, ty máš domácího mazlíčka, nakoupíš na e-shopu s krmením pro psy, pro kočky, to je jedno, a vlastně projdeš tím nákupním procesem a dostáváš se na úplně nakonec na děkovací stránku. A děkovací stránka většinou slouží k tomu, že jim tam poděkuješ za to, že u tebe nakoupili a že informace najdou v e-mailu o tvý objednávce, že jo. No a tam je vlastně prostor, kde můžeš dělat další marketing toho e-shopu. A tam je přesně prostor, kde na tebe vyskočí malý banér od děkovačky a říká, hele, máme tady pro tebe ještě, než odejdeš, nějaký přichystaný slevy. A jak, když ten zákazník na to kliká, tak se dostává vlastně na přistávací stránku, kde jsou různý další slevový kupóny, které jsou ale nekonkurenční vůči tomu e-shopu, ze kterého ty přicházíš. To znamená, nenajdeš tam potom už žádný slevový kódy, které jsou na nějaké potřeby pro domácí mazlíčky. Takže víceméně ten princip je takovej, že tohle dělají všechny e-shopy v té síti zapojené a ten princip je takovej, hele, u sebe máš dokončenou objednávku, dej možnost zpropagovat jinému e-shopu vlastně svoje nabídky po té tvé objednávce. A takhle to funguje vlastně v celé té síti, takže ty e-shopy navzájem si dohazujou díky těm slevovým kódům nebo nějakým promo akcím zákazníky. OK, takže v zásadě budujete takovou jako komunitu lidí, kteří se v zásadě jako vzájemně podporují, chápu to dobře. Dá se to tak říct a zároveň je to vlastně marketingový kanál, který jako neexistuje. Je v podstatě děkovačka jako průkopníkem tady v tomto marketingovém kanálu. Mm-hmm. A ty zákazníci oproti jiným marketingovým kanálům jsou jakoby strašně jakoby zajímavý, protože jednak teda nakupují na e-shopu, to už je prověřený, protože se dostají na děkovací stránku, takže jsou zvyklí nakupovat na e-shopu. A v té chvíli, kdy ty jim dáváš ten slevový kód před nos, tak vlastně oni mají vytáhnutou kreditní kartu, mají vytáhnutou debitku a zrovna nakoupili. Takže ta pravděpodobnost, že jakoby můžou zase nakoupit, je velmi jako vysoká. Mm-hmm. Hele, a jak funguje nějaký algoritmus toho, jaký slevový kódy třeba ukazujete, nebo jakou kampaň, co ukazujete? Protože říkáš, hele, když mám kupuju něco pro domácí mazlíčky, tak na děkovačce už se to neukáže. Tak jak funguje celý ten algoritmus toho, co tam vlastně jako ukážete? O tom rozhodujete vy, nebo o tom může rozhodnout ten klient, nebo ten majitel toho e-shopu, jak to funguje? Jasně. Oboje, co řekl, je správně. neboli vlastně, když řekněme, že ty seš e-shop s domácíma mazlíčkama, připojí se do děkovačky, tak my jednak vlastně tam probíhá nějaký robotický vyčleňování a pak ještě ruční schvalování a my si najdeme všechny e-shopy v té děkovačce, který prodávají věci pro domácí mazlíčky a už hnedka zprvu vás vlastně jakoby oddělíme, abyste jako na sebe nemohli bidovat, abyste na sebe neviděli, abyste vlastně nemohli sebe navzájem propagovat. Ale zároveň, a to je vlastně jakoby ta bezkonkurenčnost, ale zároveň ty jako e-shop se můžeš rozhodnout, že třeba nechceš, aby tvý slevový kódy byly viděný na nějakým e-shopu, protože nevím, nelíbí se ti jejich design, znáš majitele, byl s ním na pivu a pohádali jste se. Jo? Jakýkoliv důvod prostě, ty se můžeš rozhodnout, že ty kódy nechceš, aby tam byly zobrazovaný. Takže vlastně ty v administraci děkovačky, jakožto e-shop, vidíš všechny ostatní e-shopy, který se budou zobrazovat na tvý děkovací stránce
a zároveň, nebo v úzovkách na děkovací stránce, a zároveň ty vidíš, i ty vlastně zároveň jsou to e-shopy, u kterých ty se budeš zobrazovat. OK. Kolik takhle už v té síti e-shopů? Ale máme tam bezmála teďka 50 e-shopů. S tím, že vlastně v podstatě každý týden jakoby integrujeme nový. Ona ta integrace je velmi jednoduchá, ale v případě, že třeba nemají affiliate program, tak je to tam jako delší. Ale kolem těch 50 se to teďka pohybuje. OK, a jak vlastně funguje celý tenhle ten princip v rámci děkovačky, ten pricing? To znamená, hele, super, mám e-shop, chci se přidat jako do děkovačky, co to pro mě vlastně jako znamená? Jasně. Teďka momentálně děkovačka je vlastně postavená na affiliate marketingu. To znamená, že vlastně my se připojíme s děkovačkou do tvýho affiliate programu a v případě, že ten zákazník si stáhne ten slovový kupon a využije ho, tak my z toho dostáváme nějakou provizi, která je stanovená díky tomu affiliate programu. Ale nechceme být určitě vázáni jenom na klienty, co mají affiliate program, takže během jakoby v podstatě tohoto týdne, dalšího týdne spouštíme nějaký vlastně jakoby placený tarif, kdy zase ale budeš platit jenom za ten výkon, kdy budeš platit jenom za klik, který se ti uskutečnil do e-shopu, anebo za slevový kupon, který si ten zákazník nechal poslat na e-mail. A e-mail je středobod celý děkovačky. OK, k tomu se ještě dostane. Říkal, v podstatě ten podcast je o tom e-mailingu, ale možná ještě zůstaneme u děkovačky, aby jsme pak jako neskákali z jednoho na druhý. V čem ty vidíš jako ten největší přínos toho, aby se někdo s e-shopem zapojil? Nebo takhle, jo. A vedle toho mě zajímá, je to čistě jenom jako pro e-shopy? Protože vedle toho jako vnímám, že nějaký služby, něco jako dalšího takového. A mě teď napadlo ty domácí mazlíci, jo, tak si říkám, kupuješ jako pro psa, tak by tady na děkovačce mohl být ten salon pro zvířata a v zásadě jako vůbec nenabízím jako fyzický produkt, to znamená, nejsem žádný konkurenční e-shop, ale ta moje služba je vlastně velmi úzce spojená s tím, co si ten člověk nakupuje. Tak, přesně tak, super. Hele, díky za tady ten dotaz, vidíš, to je vlastně strašně jakoby velká výhoda té děkovačky, že ty tam můžeš právě tady tyto spolupráce hledat. A není to jenom pro e-shopy, je to teda i pro služby. A v podstatě kdekoliv, kde existuje nějaká děkovací stránka, ať už je to po objednávce, anebo je to po vyplněným třeba leadu, že se objednáš do toho salonu, uděláš nějakou rezervaci, tak vlastně pokaždý, když tam existuje nějaká děkovačka, tak jsme schopni to jakoby napojit. A právě přesně jak říkáš, jo, sportovní výživa, fitka, domácí mazlíčci, salony pro domácí mazlíčci, vlasové produkty, kadeřnictví, barbři. Takže vlastně jakoby tady tyto spolupráce se tam dají nacházet. Dají se tam nacházet i spolupráce toho, kdy třeba jeden e-shop prodává třeba čistě jenom suplementy na sportování a má, je to prostě jenom suplementy na sport. A další e-shop prodává jenom třeba vybavení na sport, co se týká oblečení. Tihle dva zase, když si navzájem budou dohazovat klienty, když jakoby budou mezi sebou si dohazovat ty klienty, tak je velká pravděpodobnost, že budou jako mezi sebou nakupovat, že jo? Že tam ta spolupráce bude. Okay, ještě mi k tomu napadá jedna věc a to je, ty jsi říkal, že když má člověk nějakou jako děkovačku, že to jde jako velmi jednoduše napojit. Hele, ale co když jako vlastně žádnou děkovačku nemám? Můžu i tak se zapojit do celého toho projektu děkovačky jenom s tím, že jako se propaguje ten můj produkt na děkovacích stránkách, ale já vlastně žádný jiný produkt nikoho jiného nepropaguju? Je to jako se... Hele, není. Máme tady tu reciprocitu, protože vlastně za nás by nebylo fér, když bys mohl propagovat svoje kupóny, ale nenabídl tu možnost ostatním e-shopům. Takže funguje tady ta reciprocita. Nicméně, jakoby, co my tam potom budeme dělat, tak tam budeme dělat další služby nad to, ale jakoby, abych odpověděl na tu otázku, ne, vždycky se musí být oboustranná ta spolupráce. OK, férovost je fajn a mně se to líbí. Jenom mě to vlastně jako napadlo a věřím, že by to mohlo napadnout spoustu lidí, protože, jak jsi říkal, děkovačka, tak jsem si vzpomněl třeba na barbershop, kam chodím, tak využívají prostě rezervační systém, že... A v ten moment vlastně žádná jako děkovačka neexistuje, protože ta děkovačka je někde v tom rezervačním systému a tím pádem vlastně jako nemám co ukázat, tak proto jsem se na to chtěl zeptat, jestli i tyhle si třeba lidi se můžou zapojit, takže to spíše jako zajímavost.
No, jakoby teoreticky, jestli používají nějaký rezervační systém, tak teoreticky nějaká děkovačka tam může existovat, takže jako teoreticky by to napojit šlo, samozřejmě bylo by to jako náročnější, ale jako jsem up for výzva, takže klidně jim můžeš, až příště půjdeš se ostříhat, tak jim můžeš říct. Okay. Hele, proč by se vůbec e-shopy měly do děkovačky jako zapojit? Ty už říkal, co to všechno jako přinese, ale jsou třeba i nějaký konkrétní výsledky, nějaký konverzi, jak to vlastně vůbec jako funguje v rámci toho stahování nebo ukazování těchto z těch jako akcí? Jasně, určitě. Takže vlastně, co ten e-shop nebo co ta služba získá při tom vlastně spuštění nebo zapojení do té děkovačky, tak jednak je to samozřejmě teda jako marketingový kanál, který jako nikde jinde není, takže dostáváš možnosti získat zákazníky, který nezískáš z ničeho jiného. Nezískáš je ze SERPu, nezískáš je z Heuréky, prostě tohle jsou prověření zákazníci, který nakupují online. Ta konverznost toho, kdy ty zákazníci kliknou na ten banner a kdy oni si reálně stáhnou nějaký ten slevový kupon, je poměrně vysoká, záleží jakoby na hodně, na nabídce, na konkrétním e-shopu, ale je poměrně vysoká. Každopádně, já jsem se do toho trošku zamotal, počkej. Co e-shop získává tím, když se do té děkovačky zapojí? Tak jednak je to vlastně, že ty lidi se můžou proklikávat do jeho e-shopu, tím pádem vlastně získává poměrně jako zajímavou návštěvnost. Můžou si stáhnout jeho slevový kupon do e-mailu. A toto je ta vlastně zajímavá věc, kdy oni, když si stáhnou ten slevový kupon do e-mailu, tak zároveň automaticky musí kliknout samozřejmě, dávají souhlas se zasíláním obchodních sdělení od toho konkrétního e-shopu. Tím pádem vlastně ten e-shop získává to, že v administraci děkovačky vidí vlastně e-maily těch zákazníků, který ale už měli zájem o jeho slevový kupon. Takže to nejsou žádný cold leady, nejsou to žádný seznamy stažený e-mailový z netu, ale jsou to reálně lidi, kteří klikli ano, chci tento slevový kupon z tohoto e-shopu, pošlete mi ho na e-mail. A jednak teda samozřejmě ten zákazník může nakoupit, což se děje, ale zároveň ten člověk, ten e-shop, získává kontakt, který může si přidat do svého e-mailového marketingu a může ho i hned začít využívat. Mm-hmm. A nějaká ta konverze? Jo. Vrátíme se hned k e-mailu. Jasně. Mě to jako extrémně zajímá, jenom pojďme ještě tu konverzi, jenom jak třeba jako funguje. Určitě. Dívej, vytáhl jsem si nějaký čísla, ta konverze toho, kdy ten kupon oni si stáhnou do e-mailu versus to, kdy ho reálně využijou na nákup, tak u některých je to strašně, jakoby, strašně záleží na e-shopu, na nabídce, ale mám tam e-shopy, co mají 2%, ale mám tam e-shopy, co mají 6%, co mají 10% konverzní poměr. Strašně záleží, jak velkou slevu nabízíš a jak ten e-shop je zajímavý. A dělali jsme si vlastně nějaký customer testing toho, jak ty zákazníci, proč třeba ty zákazníci nevyužívají tak častěji jakoby ten kupon. A měli jsme tam docela zajímavý čísla, kdy vlastně bylo to jako poměrně vyrovnaný, ale někdo odpověděl, že nenašel jsem zboží, který se mi líbí, nebo plánuju kupon využít, ale ne teď, plánuju využít v budoucnu. Jo, a tohle jsou vlastně věci, na které my se teďka zaměřujeme, kdy vlastně se snažíme těm e-shopům dávat nějakou zpětnou vazbu, proč ten zákazník vlastně reálně ten kupon nevyužil. A aby třeba zlepšili jako nabídku zboží, to jen tak rychle nezlepšíš, ale třeba dejte tam nějakou zajímavější akci, že třeba sleva nebyla tak vysoká, nebo sleva nebyla tak zajímavá oproti konkurenci. A nebo vlastně jim dáváme nějakou tu zpětnou vazbu toho, že pojďte nám ty kupóny dávat třeba častěji na kratší periodu, aby tam byla vlastně jako obměna, aby ty zákazníci měli nějakou jakoby motivaci ten kupón využít v nějakým časovým termínu, protože brzo expiruje. OK, hele, a tak pojďme možná k tomu mailingu, protože už jsme se tady dotkli jako několikrát. Takže celý ten princip, nebo jak je důležitý e-mail jako takovej v celém tom projektu děkovačky? Je to v podstatě, jak jsem říkal, je to jako středobod té děkovačky. Ten e-mail, jakoby, ten e-mail na toho zákazníka, který má zájem o ten slovový kupon, je, bych řekl, to nejcennější, co v tom jakoby v té děkovačce získáš. Že jakoby získáš nějakého zákazníka, který u tebe nakoupí, je jakoby jedna věc, což je jako samozřejmě jako ultimátně cenný,
ale to, že získáš jakoby v podstatě ohřátý lídy nebo jakoby získáš kontakty, který můžeš neustále vlastně kontaktovat nebo můžeš je zapojit do toho svého e-mailového marketingu a neustále s nima jakoby pracovat v rámci toho tvýho marketingu, tak to je to gro, to je to vlastně, za co ty tam platíš, za co by jako, za co bys jako, co bys měl jakoby naplno využívat, protože, jak jsem říkal, je to, jsou to strašně jako zajímavý e-maily. Jo? Není to prostě e-mail někde zadaný ve formuláři na Facebooku, je to e-mail na člověka, který má zájem o tvou nabídku. Mm-hmm, OK. Hele, možná se ještě to tam, jak to funguje jako technicky. To znamená, když si na děkovač se kliknu, řeknu, hele, chci si stáhnout tenhle slovej kupon, vyplním svůj e-mail, dám souhlas s tím, že jako chci zasílat ty marketingové nabídky. Jak se ke mně dostane ten slovej voucher? Posíláte to vy, nebo to potom už posílá rovnou ten e-shop? Jaký je ten posíláme my. Mm-hmm, to posíláme my. Jo. Máme nastavený vlastně nějaký servery, který to posílají. Takže to posíláme my, to se děje na naší straně. Ale potom vlastně jakákoliv další interakce s tím zákazníkem už jakoby ten e-shop si to může stáhnout, ten seznam a vložit si ho do smart emailingu a pokračovat. Mm-hmm. Hele, a ještě možná říká, že stáhnout přímo nějakou jako excelovou tabulku, nějaký CSVčko. Přemýšlíte i třeba nad nějakým APIčkem, aby se tyhle ty věci děly automaticky? Rozhodně chceme to dělat automaticky, chceme dělat napojení. Chtěli bychom udělat určitě na vás přímo napojení, aby se to vlastně dalo přímo jako stahovat do toho, aby to tam rovnou pinkalo do toho seznamu. A takže jako plánujeme to, ten projekt funguje od srpna minulého roku, takže jsme v takové jakoby fázi, kdy jako všechno se nějakým způsobem dává dokupy a všechno se jakoby postupně vyvíjí. Takže jakoby klasika, prostě to-do list obrovský a postupně se to odbouchává, takže budou integrace. Jo. Mně to totiž přijde hrozně zajímavý, přece jenom v tom trendu automatizací, email marketingových automatizací je vlastně jako skvělý vědět, že tohle se děje všechno jako na pozadí, nemusíš nic řešit, nemusíš nikde klikat, nemusíš si nic stahovat, ale prostě někde si někdo stáhl tvůj slovový voucher a ty přesně víš, jaká je tam platnost, a začneš prostě s tím člověkem komunikovat, koukáš si, jestli nakoupil, nenakoupil, jestli využil, nevyužil a všechno to můžeš krásně zautomatizovat až do momentu, kdy ten člověk prostě buď nakoupí a nebo nenakoupí a zase si ho přiřadíš jenom do nějaký jiný automatizace a dál na něho jako komunikuješ. Takže to přijde jako obrovský kouzlo a věřím, že tohle jsou přesně jako věci, ty dílky do skládačky, které ve výsledku fakt jako pomáhají zvedat tu konverzi a mít mnohem víc platících zákazníků. No rozhodně, tak hlavně, když ti jako každý týden v podstatě, nebo každý den ti tam přibývá jakoby nějaký člověk do toho seznamu, nebo x jako desítek lidí do toho seznamu a ty už to máš na to všechno připravený, tak jako je tam velký, samozřejmě jako je tam velká práce na začátku nastavit to, uvědomit si, jako odkud ty lidi přicházejí, co je asi zajímá, ale potom už je to v podstatě jako naolejovaná mašina, která jede furt dál a dál a tobě roste seznam a roste a roste a vyděláváš a víc a víc peněz a je to všechno krásný. Okay. Hele, možná ještě některý lidi bude zajímat nějaký jako pohled přece jenom těch souhlasů a GDPR a takhle. Mm-hmm. Takže to všechno máte ošetřený vzhledem k tomu, jo, že lidi dávají souhlas. Ano, přesně tak. Máme to všechno ošetřený, máme to i právně kontrolovaný a vlastně k těm e-mailovým adresám, když se podíváš v děkovačce, tak tam máš, kdy ten souhlas byl přesně udělený, což je vlastně taky jedna z věcí, kterou jakoby potřebuješ vědět, že jo. Takže máme to všechno udělané tak, aby to bylo správný. Hele, a jak dlouho dávajte lidi souhlasy? Vzpomeneš si takhle jako z hlavy? 2, 3, 5 let, nevíš? Ježíš, jsou to roky, ale teďka nevím přesně, kolik jsme to nastavovali. Asi 5 možná? Takový standard, jo. OK. No. Super. Ještě tak napadá, ještě jenom jedna věc, vlastně ty se ptal, jak jsou ty kupony řazený na ty děkovací stránce. To je možná, co by mohlo vlastně ještě jako se tak jako vrátím zpátky, co by ještě vlastně mohlo e-shopy zajímat, že to řazení nějakým způsobem funguje na těch kuponů a je to vlastně na základě toho, čím víc jakoby lidí přivádíš do děkovačky, tím víš, ten tvůj kupon vůči těm ostatním kuponům je potom na těch dalších děkovacích stránkách. Takže jsi odměněný za to, že vlastně víc lidí přivádíš do té struktury nebo do toho procesu té děkovačky. OK. Totiž jsem přemýšlel nad tím z pohledu nějakého jako e-mail marketingu, jak
co by mohlo být ještě jako zajímavý a důležitý. Mm. Ale ono je to vlastně tak jako je celý jednoduchý a člověk si to velmi jako jednoduše dokáže představit, jak někde prostě někdo vyplní e-mail, já se pak stáhnu teď v tuhle chvíli jednoduchý CSVčko, který si naimportuju do své aplikace na hromadnou rozesílku marketingových e-mailů a v ten moment se spustí scénář. Zároveň jako věřím, že nějaká integrace a APIčko bude jako úplně jako high level tohohle z toho celého procesu, který se dá krásně automatizovat, protože to pak bude v zásadě fakt jako úplně jiný a můžeš si tam právě krásně hrát s tou platností toho kuponu, všechno tam jako si nastavíš na první dobrou a žije si to svým životem a ty už si jenom koukáš, jaký máš konverze a jestli ti to vyplatí nebo se ti to nevyplatí a to mi prostě přijde jako skvělá věc. A zároveň mě se jako hodně líbí ten princip budování v zásadě nějaký jako komunity lidí, kteří si vzájemně jako doporučují ty svoje zákazníky, protože mám pocit, a on to asi není jenom jako pocit, ale Facebook, PPCčka, S-click, všechny tyhle věci jsou čím dál dražší. Každý ten nový kontakt, ta hodnota toho kontaktu je mnohem větší, mnohem víc musím zaplatit na to, abych ten kontakt získal. A v tomhle mi to přijde jako fajn, že jak říkáš, nejsou to žádný cold kontakty, ale jsou to všechno lidi, kteří z nějakého principu měli zájem o ty produkty, který nabízím a prostě ten voucher si chtěli stáhnout. A možná se zeptám ještě na jednu věc, Jardo, a to je, co jako nejčastěji e-shopy nabízí na děkovačce? Co nejčastěji nabízí? Dívej, já se snažím, protože vím jakoby z affiliate marketingu to, že když pracuju s kuponovýma webama, tak jako mám nějakou historii toho, co funguje. A vím, že prostě plošný kupon na co největší nabídku zboží tak funguje obvykle jako naprosto nejlíp, když tomu zákazníkovi dáš možnost si vybrat cokoliv jakoby z té tvý nabídky, případně jako co nejširší vlastně jakoby co nejširší jako nabídka těch kategorií. A samozřejmě jako co nejvyšší ten kupon, že jo, jako zajímavá sleva jako je vždycky jako chytne tě, že jo. A tam strašně potom záleží e-shop od e-shopu, že jo. E-shop s oblečením si může dovolit nabídnout a třeba 15-20% slevu na nějaký jako zboží třeba, který jsou výhradní dodavatel, kdežto třeba shop s elektronikou, který jako bojuje o každý procento, tak si to nemůže dovolit. Takže potom jako ten zákazník si musí navnímat, jestli teda vlastně se mu vyplatí ten třeba 3%, 4% kupon na to elektro a jestli to opravdu udělá ten rozdíl. OK. Hele, možná ještě jedna věc. My jsme se bavili o nějakých konverzích a to už jsou čistě jenom jako lidi, kteří nakoupí. Kolik jste od nazbírali e-mailových adres? Kolik lidí vůbec jako kliklo a řeklo, hele, chci nějaký slově voucher? Protože tohle se podle mě může být taky jako velmi zajímavý z pohledu toho, řekl jsi, že máte nějakých 50 e-shopů. Je to tak, no. Zapojených v děkovačce. A kolik je to e-mailů? No, je to docela, já jsem jako docela překvapený, když jsem to teďka nedávno počítal a je to jako bezmála 7000 e-mailů. Takže vlastně jsme těm e-shopům rozšířili jako databázy o 7000 potenciálních zákazníků. OK, skvělý. Já jsem se to teď rychle spočítal, v průměru je to nějakých 140-150 e-mailových adres do jejich databáze, ale jo. Je to průměr, takže předpokládám, že jsou některý, který jsou jako mnohem efektivnější a lepší a některý, který nemají takový výkon. Tam je právě to, že třeba jako e-shop, který s náma začal úplně jako první den v podstatě, co se spustila děkovačka, to hnedka řeknu jako to docela vtipná historka, tak vlastně ten e-shop má samozřejmě oproti těm e-shopům, který si zapojili třeba před týdnem, jako několikanásobně víc jako těch mailů, že jo? Takže ono to není to tak, že jako 50. začalo v srpnu minulým roku a teďka je to rozdělený kontinuálně. Já si tomu rozumím. A třeba ten e-shop právě, nebudu říkat jméno, nevím, jestli jako chcou nebo nechcou, to je jedno, ale to byla docela vtipná věc. Já jsem spustil děkovačku, začal jsem jako to dávat na sociální sítě a ozvala se mi kamarádka, hele, tyjo, já ti tady předávám kontakt na manažerku v e-shopu, ve kterým pracuju, ona s tebou chce mluvit, ne? A já říkám, OK, jako zavolají hnedka. A říkám, jo, super, tak já ji volám a říkám, jako, jo, jakože, co se děje? A ona, hele, já jsem si všiml, že jste spustili děkovačku. My to podobný používáme v Německu, v Rakousku, ve Francii, v Itálii, nám to strašně jako funguje, my to chceme v tom být i hned prostě. A poslal jsem mi integraci a ten den ještě to prostě byly napojení jako. Takže to je taková jako zajímavá vtipná historka. A tady ten samozřejmě e-shop, který začal den one, tak má nějakých 850 e-mailů jako nazbíraných.
Super. A ono, když se potom člověk spočítá, jaká je ta konverze, tak, tak je to vlastně jako skvělý číslo na to, že někde jenom sbírám e-maily. A zároveň mám pocit, že, a možná to je taky jako dobrý point, který mi teď napadl, protože spoustu nejen e-shopů, ale řeší, jaký vlastně vůbec mít nějaký magnet, aby sbírali nějaký nový kontakty do své databáze. A tohle se v zásadě jako řešení, když žádný magnet mít ani nepotřebuju. A no. Kontinuálně do té databáze ty kontakty můžou přibývat a jsou to prostě ty hot leady, ty lidi, kteří prostě o ty moje produkty mají zájem a pořád dokážu tu databázi jako doplňovat. Jsou to pořád čerstvý kontakty, se kterými můžu pracovat. Zároveň vím, že mají nějaký můj slovový voucher, s tím můžu pracovat a vedle toho taky vím, že jak jsou aktivní, nejsou aktivní, jak otvírají moje e-maily a pokud nejsou aktivní, tak je prostě z té databáze zase smažu. Ale vím, že když ten kontakt za půl roku smažu, protože neotevřel žádný můj e-mail, tak vedle toho vím, že mi mezi tím jako další 3-4 do té databáze přibyly a nemusím se toho bát. Takže to je to. Asi tak. A já jsem chtěl říct, že vlastně dobře, že jsi to zmínil. Já vlastně vidím často na e-shopech, že já tam přijdu a vyskočí na mě jako magnet 100 korun sleva za to, že se zapojíte do našeho newsletteru, 200 korun sleva za to, že se zapojíte do našeho newsletteru. Takže pro ty e-shopy teoreticky, tady tento potenciální zákazník a ten kontakt v tom newsletteru má hodnotu 100, 200, 300, 400 korun. Jo? A v děkovačce v této chvíli za něho zaplatíš jako v průměru třeba 10 korun, 15 korun. Jo? Až bude kreditový systém, tak bude cena bude stanovená kolem 20 korun za tady tento kontakt. Takže jako teďka, když je to na film marketingu, tak je v podstatě zadarmo, jo. Takže do vás, kdo jako posloucháte, tak pojďte jako pojďte do děkovačky, dokud nemám hotový kreditový systém, protože pak už to bude dražší. OK. Já, to je dobrý point. Je pravda, že spoustu e-shopů to používá. Některým to funguje, některým to nefunguje. Viděl jsem e-shopy, který prostě mají 200 korunový slevový voucher na první nákup, ale samozřejmě ono hrozně záleží na tom produktu, který prodáváš. Potom, určitě. Když tvůj průměrný nákup má hodnotu 400-500 korun, tak tohle je jako velký zlý, ale pokud se pohybuješ s produktama 2,5-3 tisíce korun je průměrný nákup, tak si to prostě zase můžeš dovolit. Hele, ještě vlastně jakoby jednu věc tady k tomuhle. V děkovačce máme jeden nejmenovaný e-shop s hudebníma nástrojema a oni tím, že jsou jako tak strašně jako tight na vlastně marži, tak oni se rozhodli, že vlastně nebudou vůbec propagovat žádnou slevu, ale budou propagovat jenom na nějakou částku jako dopravu zdarma. A paradoxně jim to velmi dobře funguje, protože je to známý e-shop, mají dobrý zboží a ty lidi jako by ten voucher na tu dopravu zdarma si stejně kupujou nebo stahujou. Jo, takže nemusí to být nutně sleva v případě, že třeba víš, že prodáš jakoby i tak a máš na ty děkovačce pořád jako zajímavý jako zobrazení, protože vlastně teďka v té chvíli, když máme těch 50 e-shopů, tak průměrně se tu tvoji slevu denně vidí kolem 400 zákazníků. To přijde skvělý. Super, Jardo. Díky moc, že jsi tady byl, díky moc, že jsi byl mým hostem v dalším dílu podcastu ze života e-mailu. Já přeju děkovat se hodně úspěchů, moc se těším na naší integraci, až děkovačku napojíme na smart e-mailing a budeme moct rovnou v rámci automatizací tyhle ty věci posílat mnohem rychleji dál a bude to fajn. To bude velká pecka. Já děkuju moc za pozvání, díky, že jsem si tady mohl, že jsem tady mohl popovídat o mý nový vášni, což je právě děkovačka. A těším se v budoucnu, že se zase potkáme buď u tebe na podcastu, nebo u nás na podcastu. A nebo i někde jinde. Díky moc. Nebo jinde. Mně se krásně se daří. Díky. Taky. Ahoj. Ahoj.